Tak já vás zdravím u našeho dalšího tutoriálu, už u 4. dílu a dneska si řekneme úvod do kaskádových stylů, co to kaskádové styly jsou, co pomocí nich tvoříme, vlastně jak se zapisují, jak se deklarují různé styly. Prostě úvod do kaskádu. Některé věci už jsme si řekli v předchozích tutoriálech, takže asi vás nebudu moc zdržovat a rovnou se pustíme do tvoření kaskádu. Samozřejmě na nějaký ten úvod. Pomocí kaskádu je to stylovací jazyk a pomocí nich budeme tvořit grafiku webu a můžeme tvořit různé grafické prvky, upravovat HTML tagy, nebo ne tagy, ale jejich výsledek v prohlížeči. Můžeme formátovat text pomocí kaskádu, prostě všechno, co se týče grafiky, formátu a td. Tak se do toho pustíme. Moment, já se jenom mrknu, jestli to jede. Jo, paráda. Takže, první je několik druhů zápisů kaskádu. Je interní, externí, stylový, teda interní, externí a řádkový. Možná ještě nějaký, toto jsou nejdůležitější. A já vám ukážu, budeme pracovat s externím zápisem, protože je nejčastější a je lepší, když znáte ze začátku jeden způsob, který vlastně si procvičíte, už v tom budete trochu umět chodit a potom už pro vás bude hračka mrknout se na ty ostatní další zápisy. Takže začneme rovnou tím externím. První, co musíme udělat, je připojit říct prohlížeči, jaký styl, jakou šablonu kaskádu si má vzít. Takže vytvoříme si nový XHTML, nebudeme to dělat do této stránky, tak tady máme Windows, tak důležité, musí to být v hlavice, mezi tagem hit a lomítko hit. Takže link rel rovná se v uvozovkách style sheet type v uvozovkách text lomeno CSS. A teď, toto je důležité, co všechno píšem, stačí jediná chyba a kaskadový styl vám nebude fungovat. Tak, potom cíl, href, jako u odkazu, kam nás bude směrovat, jo, vidíte, ten atribut href je stejný jako u odkazu, takže cíl, teď mu řekneme, kde on ho najde. Takže my si uděláme v té naší složce, co jsme dělali, toto zavřu, tady vidíte, uděláme si nový soubor. Samozřejmě všechno lepší dělat takovou tu strukturou, že kaskádové styly budete mít uložené ve složce CSS, nebo jak si ji nazvete, to je na vás. Obrázky v obrázkách, protože pak se v tom ztrácíte, když to máte všecko na jedné úrovni. Takže uděláme si složku CSS. Moment. Tak, složku CSS. A připojíme ji. Takže kaskádový styl se bude nacházet ve složce CSS a bude se jmenovat třeba style, nebo napíšem třeba formát.css, jo, paráda. Samozřejmě název kaskadového stylu si můžete zvolit sami, teď ještě nevytváříme, toto je teprve HTML nebo XHTML dokument. Kaskadový styl začneme tvořit teď.
Toto už jsem si nachystal předem cestu. Samozřejmě uložíme pod názvem třeba, nevím, naše CSS stránka. Samozřejmě je to i HTML stránka, CSS je jenom šablona, ale můžeme si to tak nazvat, nebo spíš naše nastylovaná stránka. Toto jenom protože začínáme a pro ukázku dávám strašně, vidíte, dlouhé názvy souborů, a tady můj první web. To nedělejte, protože pak se v tom budete zase ztrácet, jak říkám, nejlepší je přehlednost, takže třeba jenom stylovaná stránka, jo? Stylovaná stránka. Tak, paráda, uložíme. Mrknem, jestli fakt uložil, dobré. A my jsme mu řekli, že on vlastně půjde. Stylovaná stránka je na úrovni výuka web a my jsme mu řekli v kaskádových styloch, že on půjde do složky CSS a otevře si formát CSS. Ten soubor to ještě není, ten teď vytvoříme. Pro začátečníky doporučuji psat kaskádové styly v PSPedu, protože vám nevyskakují už přímo ty hodnoty a lépe se to naučíte, když všechno budete vypisovat. Jinak pokročilejším, nebo už co v tom umí trochu chodit, doporučuji Top Style, je to, nevím, je to myslím free verze, dá se kdekoliv stáhnout a tam vám vlastně napíšete třeba část kódu kaskádu a hned vám vyskočí různé nabídky, čím byste ho mohli doplnit. Třeba jak máme heat, já vám to řeknu takto, máme třeba hlavičku heat a když tam napíše he, tak už vám vyskočí jako heat. Taká přednabídka. Tak, to jsem ale zase odbočil, takže vytvoříme si, a teď ne XHTML, ale Cascading Style Sheet. Nezapomeňte, toto je důležité. Dáme OK. Jo, vidíte, máme nový CSS, ale my ho potřebujeme format.css, takže si ho přeuložíme. Máme bez CSS formát. Tu příponu tam můžete psat a nemusíte, tady uvidíte, onu tam automaticky přidá. Samozřejmě není na škodu to tam psat. Takže rozdíl kaskádu oproti HTML je hned první, jestli jste poznali, nevím, jestli jo, jestli ne, komentáře. Komentáře se značí lomítko, hvězdička, hvězdička, lomítko. Takže když chci napsat komentář, napíšu lomítko, hvězdička, mezera a teď bude ten komentář. Toto je náš první, to je naše šablona. Uzavřeme. Hvězdička, lomítko. Jo? Tak, a teď můžeme začat. Začneme body. Což jsme si řekli v HTML. Určitě víte, co je body, víte? Je to tělo dokumentu. Tak. My teď vlastně budeme formátovat, neboli stylovat tělo dokumentu. Jestli udělám pro přehlednost také řádky, otevřem si samozřejmě ten HTML soubor, který my budeme stylovat. Stylovaná stránka. Zatím je prázdný, nic tam není. A my si nastylujeme body. Takže napíšem tam samozřejmě, bylo by dobré, kdyby jsme tam měli nějaký text, ale já teď žádný nemám. Tak pokud vám to nebude vadit, snad ne, nemám přístup na internet, tak já tam jenom něco napíšu, různě pomačkám klávesnicu, jo, aby jsme si to ukázali. Tak. Hop. Tak, máme tu nějaký text. A teď si ho nastylujeme pomocí kaskádových stylů. Vidíte, že on je v body a lomítko body. Takže, my si dáme, že pro body můžeme dát rovnou třeba pozadí. To se značí v kaskádech background, pomlčka, color.
dvojtečka. V HTML by bylo rovná se. A nebyla by tam pomlčka, ale bylo by tam třeba bg_color rovná se, jo? A to je ten rozdíl, že v kaskádoch je vždycky dvojtečka. Většinou teda, v nejčastějších případech. A dáme si nějakou barvu, nějakou nevýraznou, třeba grey. To máme šedé pozadí. Připojím vám to tam, komentáři. Hop. A teď my chceme, aby písmo bylo, dejme tomu, bílé. Takže font, pomlčka, color, dvojtečka a dáme si white. Hop. Paráda. Teď co? Teď chceme třeba změnit, no zatím se podíváme, jo, takže pro tělo dokumentu bílé písmo a šedá barva pozadí. Bílé písmo. Tak otevřem. A nemáme bílé písmo, tady je chyba, takže jenom color. Zkusíme takto. Jo, to se omlouvám, jenom color. A máme bílé písmo, šedé pozadí, tak jak jsme si nadefinovali. Vidíte, tady je prostě vysvětlené ta externí, jak bych to řekl, externí stránka kaskádu, prostě, že šablona kaskádu není v HTML dokumentu, ale je mimo někde ve složce a on si to tam z HTML tahá. Díky tomuto, co jsme mu řekli, kde se ten kaskádová šablona nachází. Pardon, trochu jsem se do toho zamotal. Tak, máme color, máme vlastně barvu písmo, dobře, to neumívám pořád dokola, posuneme se dál a napíšeme si font family. Font family je druh písma, jak máte Black Arial, Arial, Times New Roman, Verdana, jo, různý druh písma. Zvolíme Verdanu. Já osobně volím Verdanu hodně často, protože je to opravdu krásné písmo, mně se líbí. Vidíte, takže takto vypadá naše písmo a teď pomocí Verdany aktualizujeme a vypadá takto. Tak, to by bylo to písmo. Co ještě můžeme u body definovat? Máme tu ten color, máme barvu písma, máme barvu pozadí, máme typ písma. Tak teď bych vám mohl ukázat, jak vytvořit svůj kontejner. Já tomu říkám kontejner, je to vlastně, vytvoříte si svůj div, další neznámé slovo pro vás, a div je vlastně ten kontejner. V praxi to pochopíte lépe, než když na vás takto budu mluvit cizí řečí, takže nevím, proč mě to tam dělá ty čáry. Takže deklarace divu začíná mřížku, vždycky začíná mřížku. Takže my si chceme udělat nějaký obal, do kterého budeme vkládat celý dokument, vlastně všechny kódy HTML, všechno. Takže my si ho nazveme klidně obal. Toto je na vás. To za tou mřížkou, jak se to bude jmenovat, to je jen na vás. Můžete si to nazvat postdro, obal, blog na něco, fakt jakkoliv. Akorát doporučuji opět bez diakritiky, všude bez diakritiky. Tak. A tělo příkazů se tvoří týmato složenýma závorkama. Já si toto odentruju, ať to mám pěkně přehledné. Ještě sem vám napíšu ty písma. Takže obal. Jdu pomalu, doufám, že stíháte, abyste nemuseli stopovat video. Takže začneme definicí rámu. Takže my máme div obal a chceme, aby jeho rám byl
ohraničen, aby to byla tlustá neboli plná čára. Border style, dvojtečka, solid. Solid je plná čára. Kdybyste dali double, tak budete mít dvojitou čáru ohraničení. To si pak ukážeme, jak definujeme celý tento obal. Samozřejmě můžete napsat barvu, rámu a typ dohromady, takže napíšete jenom border, dvojtečka, solid mezera black. Jo, to definujete zaraz, ale doporučuji, takto je to přehlednější pro vás. Tak, teď si napíšem border color. Jaký dáme? Dáme třeba červený, jo? Jo, důležité, co jsem vám zapomněl říct, každý příkaz v kaskádovém stylu se ukončuje středníkem. To je hodně důležité, neukončíte středník a v tom momentě vám nic nepůjde. Tak, máme style, color. Teď potřebujeme tloušťku rámu. Máme, že to bude jedna čára, jak kdyby plná, že to bude červená čára a teď chceme její šířku. Samozřejmě, když žádnou šířku nemá, tak se vám div nezobrazí, proto je tato vlastnost hodně důležitá. Border width white. Šířka borderu, neboli rámu. Dáme si pro začátek 1 pixel. Hodnoty se značí v pixelech, samozřejmě pokud tam to pixel jako pixel nenapíšete, tak on to pochopí, ale je lepší to tam psát. 1 pixel. Pořád se ale nezobrazí, protože nemáme ještě šířku rámu, ne jako té konkrétní čáry, ale celého bloku. Takže my budeme dbát na uživatele menších obrazovek, co mají rozlišení 1024 na 768. Samozřejmě výšku těch 768 můžete si i 3000. To s rozlišením nemá co dělat, důležitá je ta šířka monitoru. Buďme zvyklí dávat pořád 1024. Někteří webkodéři dávají i míň, nebo webdesignéři. Nastavíme si výšku, pro začátek jenom třeba 768 pixelů. Takže teď máme, je to plná čára, červený, je to 1 pixel široký, celý obal je 1024 pixelů široký a na výšku má 768 pixelů. Tak uložíme, ale pořád to nepůjde vidět. Můžeme si zkusit, dám F5 a pořád to nejde vidět, nic se nestalo, protože my tento obal musíme definovat pro tuto stylovanou stránku, ona musí vědět vlastně, jak ten obal s kama ho má vzít. Takže toto, co jsme vytvořili, je div. Toto je div. A my ho akorát řekneme prohlížeči, pod jakým názvem ho má najít. Takže div ID je vlastně adresa k tomu divu, nebo název jeho spíš, ne adresa, to nebylo moc přesné, je to jeho název. Takže on se jmenuje obal, jo? Totožné, paráda. Takže tady div začíná a tady končí. Řekli jsme si, že do obalu budeme dávat celý obsah webu. Takže do toho divu obal budeme vkládat i další divy a tak dále a tak dále. Tak uložím a mrknem. Jo, vidíme, šířka 1024 pixelů, výška je 768, 1 pixel široký, je to plná čára, vidíte, je to jedna čára a je červený. Teď vám můžeme si ukázat jenom tak, abyste to lépe pochopili, dáme sem double, dvojitá. Uložíme F5 a nic se nestalo, napsal jsem to tam blbě. Double, je to dobře, border style, možná nic neukazuje, protože je moc tenký, zkusím dát třeba 4 pixely. Jo, dejte větší šířku a uvidíte to pěkně. Jo, vidíte, je to dvojitá čára. Samozřejmě si necháme solid. Tak je to hodně tlusté, dal jsem 4 pixely, dám zpátky, dáme třeba 2.
A vytvořili jsme si teď obal, v kterém bude vlastně celý obsah webu. Vidíte, že písmo se nám vrátilo do normálního, není to Verdana, to si hned vysvětlíme. A není to Verdana proto, že se to nenachází v body. Mrknem, vidíte, tady začíná div obal a tady končí, takže v něm je ten text. A my máme pro body definované písmo Verdanu, ale toto je v obalu, takže ho definujeme pro obal. Jo, akorát, dívejte, jenom takto napíšeme to samé, co je nahoře. Font family Verdana. Hop. Ty písma to už tam máte nahoře. Toto vám se můžu popsat. Tak, třeba tak. Toto vám je doufám jasné, barva rámu. Ne šířka rámu, sice doslovně překladu je to šířka, ale dáme, no tloušťka je to samé skoro, ale prostě je to tloušťka rámu. A toto je šířka celého bloku. A samozřejmě toto je výška celého bloku. Jo, počkat moment, jenom se mrknu. Už máme 21 minut. No, tento tutoriál trochu můžeme protáhnout, i když vytvoříme si teď další div, zkusíme si a ten si zkusíme už aj posunout. Nebo probereme si ho až v dalším díle. V tomto vám ještě ukážu, jak zarovnat na střed. Dívejte, pokud si oddálíme v prohlížeči lupou, tak je to na levé straně, vidíte? Není ten celý div uprostřed. To vám ještě teď rychle ukážu vám to prostě, snad určitě to pochopíte. A my jsme si neřekli sice, co je margin, ale to je vnější okraj. Margin left, auto a margin right, auto. Jo, takže on to zarovná automaticky zleva a i zprava. Takže to bude uprostřed. Můžeme se podívat. Hop, paráda, je to uprostřed. Teď, když to budu oddalovat, vidíte, tak je to pořád uprostřed ten blok. Super. Tak, tento tutoriál je u konce. Další tutoriál bude, vysvětlíme si podrobněji margin, padding, vnější, vnitřní zarovnání, neboli odsazení, dá se říct. Zkusíme si vytvořit další blok v obalu, tady třeba zkusíme si tady vytvořit rámeček, do něho dát třeba obrázek. Zkusíme dát, no nemám přístup k internetu, takže neskusíme, ale zkusíme si už formátovat třeba seznamy, zkusíme si seznamy formátovat. Tak, pokud se vám tutoriál líbil, i s mojí špatnou výřečností, moc mi to nejde, doufám, že to chápete všechno. Pokud samozřejmě něco chápat nebudete, tak určitě napište do komentu nebo na můj e-mail, který vám dám. Nebo napište mi do komentářů, můžeme klidně i přes TeamViewer, můžeme spolupracovat, já vám s čímkoliv pomůžu, i co jsme ještě v tutoriálech nebrali. Klidně se můžeme spojit a rád vám pomůžu toto zvládat. Tyto začátky jsou nejtěžší, taky to znám. No, to už jsem zase odbočil, tak abych to ukončil. Tak se mějte, pokud se vám tutoriál líbil, dejte like, nebo odběr, budu samozřejmě rád. A mějte se, samozřejmě trénujte, co jsme se naučili.
a těším se na další tutoriál. Doufám, že nestratím zájemce a budou dál se učit se mnou. Tak, naschle.